Takže dobrý večer. My vás vítáme tady v tomhletom krásném prostoru. Teď nám někdo říkal, že se tady tomu říká obejvák, tak to je prima, protože bude to takový poklidný večírek jako doma. I když je otázka, jestli my můžeme vítat vás, spíš vy nás, protože vy jste tady doma v obejváku, my jsme na návštěvě. Tak. No, jak vidíte, my tady sušíme všude kolem prádlo. Není to tím, že by jsme byli manželkami přinuceni k takové činnosti na cestách, ale to v průběhu večera vysvětlíme. Teď teda, když už je to tady takový krásný v Téně nad Vltavou, tak nám, nebo mě na úvod dovolte, abych vás odsud okamžitě odvedl jinam. Bude to dialog mezi člověkem a zvířetem dnešní večer. Ano. Ale já tomu rozumím, já mám dva psy a dvě kočky a prostě já jsem takový magor. Tak, teď jsme zrovna ale v roce 1757 mezi Kolínem a Křečhoří. V tomhle roce se ze severu valil císař Friedrich, šílený flétnista, z jihu maršál Leopold Daun a střetli se u Kolína 10 000 mrtvých, úplně zbytečná bitva, nesmysl. Navíc většina těch mrtvých byly hoši, selský hoši pozbíraní po Čechách různě. A o téhle zhovadilé bitvě vznikla překrásná písnička, kterou o 100 let později, v 19. století, uchopil František Moch a jako známý hitmaker ji okamžitě zprasil. On totiž pochopil, že má-li být píseň hitem, tak musí nést pozitivní zprávu. A válka pozitivní není, tak vyndal ty padlé chlapce, opuštěné dívky a smutné maminky a nahradil to vepřovou pyrem. A už byl hit na světě. Tak já se na úvod jenom tak v podstatě na sucho, i když na sucho jen tak harmonika, vybuďte klidně. Jak sami potřebujete, pokusím se zahrát něco, co se podobá původní verzi té lidové písně Kolíne, Kolíne. Hey, oh, hey, oh.
Matička synáčka, sestřička bratříčka, matička synáčka, sestřička bratříčka, nejedna panenka, nejedna panenka svého milovníčka. Nejedna panenka, nejedna panenka svého milovníčka. Snažit zavděčit hlavně čtvrtnému posluchači. Když popravdě řečeno, papejsky možná nic neumíme. My jsme se jednou s kamarádama muzikantama štajfovali, kdo dostal šílenější objednávku od posluchačů. My, co jsme prošli barem a tanečníma zábavama, jsme uváděli různé objednávky písní, ale zvítězil pianista Vítek Beneš, který říkal, že v jednom noblesním hotelu po sérii amerických hitů za něm přišel dobře oblečený pán a pošeptal mu do ucha: a hrajete něco pro pejsky a kočičky? Takže to my bohužel neumíme, ale tahle... Šroubová kolmesa. Tak, a my už... Tahle písnička, tuhle písničku Kolíne najdete s velikým orchestrem na desce Košile, kterou tady budeme dneska křtít a kterou si nepochybně všichni odnesete domů. A teď vám ale zahrajeme právě pro toho písničku úplně z jiný desky, z předchozí desky Kamení, a je to taková selská balada a jmenuje se Její oči. Srdce plné lásky, ještě je nemělo kdy se opevnit,
nepravým otcům za nespáchané rány. Se její oči už zítra začnou mstit. Dnes ještě paché volají, ty slunko planeš po kraji, ty mělká věko za ním jdi, nech se jí chlapec narodí, ještě prvé. Smrkám, že bych sám sebe dojal okamžitě hned na začátku večera, ale my hoši, jak spolu teď žijeme na cestách a jezdíme společně automobilem, tak všichni nesmírně chachláme, prskáme, krýcháme, takže už jsme všichni nemocní, ale nejnemocnější z nás je Zdeněk. Ten to vyhrál, ale je úžasný, protože když jsme se převčírem vraceli ze severních Čech, tak měl 40 horečku, a celý se třás a včera v Praze to dalo úplně v pohodě, horečnatě mu svítily oči a dneska už je úplně zdará. Takže uplatnil na sebe muzikoterapii a funguje to. Tak, další písničku taky najdete na té desce, trošku o ní chvílema budu povídat o té desce, na té desce, až budete jimi šťastnými majiteli, tak zjistíte, že písničky jsou provázeny původními ilustracemi malíře Vojty Horálka a několika fotografiemi Honzy Vávery, který je tady mezi námi, s tím už mám velikou radost, protože je to báječný fotograf. A tak ty obrázky, jednu fotografii Honzy Vávery z obalu tady taky najdete a ty ilustrace tady visí na těch košilích. A zrovna někde tady u mě visí ilustrace k písni Labutí jezero, kterou vám zahraju. Rodiče odpluli,
talent jsem spolu nevěřil. Začal bych od nuly, ale to jemně je seteři, už na mě neberou. Na místo oprátky, dobrý tak pro obojek, mám flašku bez zátky a uvnitř je hrací strojek, labutí jezero. Zůstaneme ještě na téhle desce, když se rozhlédnete po těch košilích tady kolem, tak na jedný z nich uvidíte malého Itzika Weinerba, jak nese látky přes rameno. A když se podíváte Itzikovi, je mu 15 let, když se mu podíváte do tváře, tak uvidíte, že je, a já to řeknu tady můžu, když jsme tady sami mezi sebou, že je ale opravdu nasraný. On totiž nechce pomáhat tatému ve kšeftě. Tate má v Majzlovce obchod se střižním zbožím a Itzik nechce pomáhat ve kšeftě a chce odjet do Ameriky a stát se tam pistolníkem. To je moc hezký plán pro mladého kluka, také jsem to chtěl udělat a doufám, že to ještě jednou si splním tenhle sen. Tak a o tomhle tom je písnička Mazutov. Pro ty z vás, kdyby mezi vámi byli takoví, kteří neumějí hebrejsky, tak Mazel Tov je přání, které vyjadřuje hodně štěstí. Tak se to předává. Tak si uděláme.
Já jsem ten ici, každej se mi posmívá, poslední šnorem do malýho piva. Mi nadá s gustem, jen to zkuste, s takovou prádlu přežívat. Tate má čef, já maj zlově třídě, aj baj, že nebych, může v bídě. Když prej vidí, co se ze mě klube, žádná kinderštube. Zatím za velkou louží trupety vřeští v synkopát. Ztratím se, srdce touží a hlava třeští, nemám strach. Jako máno, souzenou Mojžišovi na Manhattanu, pobytno třemi slovy, ať jsem fajte, jak pistolníkovi, tak mi bude líp. Vlastnosti po mladým je vzory látek šlo, no to je ke zlosti a na vztek na kašlu. Tahat látky po svých přes půl Prahy tam a zpátky, elektriky prej jsou drahý už než cizím, kde se to vejde do dvou slov, já mizím a mazl pop. A dcera Lebaštajna jazyk vyplázla, co prej je do mě takový už lemázla. V Liverpoolu na velkejší sednu a uzgrechne, tenhle jestli půjde ke dnu mindbot, ať jsem pod ravou drvých ryb, stejně mi bude líp. A cesta pod polibí to mě neděsí, líp nemít sodouby než limat se si. Kdo pak se kdy prožral k sámy hlavem, uvidíte šáme stav i lepe, když se i cik. My se s touhle následující písničkou se vrátíme ještě minulé desce kamení. Je to trošku neslovný. S následující písničkou se vrátíme k té předchozí desce kamení a zahrajeme vám písničku, jejíž hlavní motiv sám ukrát a jmenuje se Hoří.
not the life, neobracím vzhůru, když dotknu se nás. Holky už ztrátelka nevysílá, Titanic se ponořil. Kdyby své čelovaní nechladila, schořím. Divná pošta, kaslíko tvoje klíče, nemám už ani depci, nemám spoustu jiných věcí, ani číslo násyče. S tímhle jsem nepočítal, moje milá, nic jsem si nenaspořil. Kdyby jsme čelovaní nechladila, čisté kvarty snad, klávesák telefonu, dám linku 150. Sdělím své rodné jméno, bydliště ve věstě pohořím. Nebo ti řeknu jenom, hořím. Vememe to od toho, který ty nástroje nestřídá, hraje vám na basu Ilja Kučera mladší. Správně jste poznali, že poslední článek o Iljovi vyšel v časopise Pes přítel člověka, takže je vidět, že se to ví i na druhé straně. No, na bicí nástroje, perkuse a na kytaru Damian Kučera. Teď tento maličký nenápadný muž, to je normálně rocker a jeho a Iliu jsem si